A co vlastně dneska jde? Jdem jenom o to, abych to vyjel, nic jiného, potom jdu dom. Jaj. Tamku, mohli bychom začít video takovýmhle způsobem. Danek a jeho motorka. Nic k tomu asi nechceš říct, jo? Hodím po tebe šutr. To nemusíš. Dneska tu máme takový kratší fast ride. Máme asi hodinku na ježdění. Takže to bude pak jenom rychlovka v našich drážkách. Ondra tady už byl včera. Kurňa, vůbec nejsem rozjetý. No, jako fakt mi to nejde. Tady je novej drop. To tu nebylo. No, nebo jako bylo, akorát jsme ho vždycky objížděli. Jdeme to? Co? Jdeme na to? Jo, můžem. Bez rozjezdu? Já ti to natočím, počkej. Bez rozjezdu. A je to pěkný hnus. Ne, bez rozjezdu ne. Bez rozjezdem? Jo. Jo, ono to není těžké s rozjezdem. Tak ještě Ondra. No, to už nějaký metřík bude. Jako, moc přes metr to mít asi nebude, ale... To je jump jak hovado. Co? To je jump jak hovado. Jo, já jsem malý snoubek strom. Jo, jo, jo. Naše drážka je prostě naše drážka, to je fakt pěkná. Nebo aspoň... Mně se to hodně líbí tady. To nejde. Necítím se úplně. Ale Ondra vypadá, že jo. Co je kurva? Kurva, tak jako kotinky, hned ze startu. Kurňa, to jak? Nějaký prolog na závodech.
se rychle to oběd. Za krátký čas tam mi vždycky dělá problém. Já jsem rozjetý a hned to rozpálit. Tady jsem dlouho nebyl. Ta motorka mi nějak blbne dneska. Dneska to není dobrý. Aha, tady jezdí Ondra, jak vidím. To je tak debilní povrch u nás na ty traverzy. Ne, moc se mi to dusí ta motorka. Nevím, co s tím je dneska. Tady jestli Ondra na triálce nebo co? Tak ne, pičo, ono se to zaduší. To si pamatuju, to jsme jezdili kdysi. Nestihl jsem ho. Se to zadusilo do toho. Jo. Jsem myslel, že... Mně se to dusí furt ta motorka. Mně tež? Dneska jako fakt furt. V tom traverzu furt. Vyjedu z toho. Vyjedu z toho, že? A že si to dám hned najednou, že? Přidám a uprostřed brr brr brr. To je fakt špatné, no. Tak to bude prdel. Nefunguje to dobře. Ne, že? Ne. Dneska fakt ne. Jako nedělalo mi to ještě jaký bordel. Mně to dělalo už takový bordel. Tak to před tím se nedá. To furt. A čím dál tím víc, že? Aha. Traver... Když to točíš, tak nic. Tak to funguje dobře. Jenom jak jedeš v nižších otáčkách. Jo. Tak je to problém, no. Vůbec se mi do toho nechce. To nejde vyjadřit, jak to vidím. Ty jo, nejde asi. Jako, to nevypadá vůbec pěkně. Ani no. Toto se mi nezdálo. To bylo taky debilní, no. Já, jako, mně to skoro nevyšlo, že? Já jsem skoro zastavil. A nějak jsem se záhadně rozjel. Jo. Jako, včera jsem to nedal. Tak tohle jsem nečekal, hned na prváka, wow, tak to je nářez. To je debil na poprvé, jo? Dnes tak to trénoval. Už na pokaždé to dával. Není možné toto. Hej, tak tohle jsem ale nečekal. Tohle bylo drsné. Mě to rozkopává jak malou štětku. Já vůbec nevím, jak se to udělal popravdě. Prostě jak nemáš tu rovnováhu na té motorce, jak nejsi schopen jít rovně, že?
A mě to tahá na všechny možné strany, jenom nerovně. Nevím. To je dneska za den. Čekám, já jedu. Prostě doprava, do stěny. Ne, že bych jel v drážce, jak normální člověk. Tady není dobré stát. Máš si tam klacky. A tě čistit nebudu. Jaj. Já prostě neumím trafit drážku. Tamku, mohli bychom začít video takovýmhle způsobem. Danek a jeho motorka. Nic k tomu asi nechci říct, jo. Hodím po tebe šutr. To nemusíš. Budeš to ještě zkoušet? Jo. Jo? Ne, na šutr ne. Oh. Dámy a pánové, tohle není dobré. Jak to? Na mě už se bodí takové nervy, že to takhle rozkopu. A víš co, to není o ničem jiném, jenom umět jít v drážce, ale to prostě neumím. Jenom o tom. A potom už máš na to rychlost, ale ne, když si píš... A neumíš držet drážce. A o co vlastně dneska jde? Jde mi jenom o to, abych to vyjel, nic jiného, potom jedu dom. Ach jo, nové brýle. Jako vyprané. Fairwallu. A to nevěru, já už na to nevěřím. To je nejhorší. Držím palce. Aj boha. Proč? Ne, já na to seru. Jo. Chypl jsem se tak třikrát prostě do těch horce. Teď už jsi v nervu. A může nasraný domů, že jsem dneska šel jezdit. To byla taková pičovina. Nejhorší, já to prostě chci vyjet. Já prostě nechci starý mohne jít. Já to prostě chci vyjet. Mě to strašně sere. Tak to ještě zkus. Teď už to musí být. No teď už jo, teď už to bylo vysoko. Hej, znáš to? Takové to, jak se nechceš zamrdat. Jako fakt takový ten první pokus, najdeš do té vody opatrně a potom dopadneš takhle. Jo. Tady už to hraničí s obrovskýma nervama. To už nemá cenu. Ne, ono to jako tady je naštěstí měko. Ty pičo. Wow. To těma skurvenýma rukavicama. Teď ti to vyklouzlo, no? Jsi tady? Tak počkej. Píče! Nejde to na druhé straně? Ha? Na druhé straně? Jo, ty pičo.
To nejde udržet. Ne, to ne. Co teď? To zadní dolů. Nice. Jak budu? Jo. Dobrého stačí málo.